Stavíme tady venkovní přírodní posilovnu pro fitness za volný čas. Všechno jsou to vlastně z přírodních materiálů, dřevo a kov. Jako dřevo se používá akát jako hlavní materiál, který má ověřenou a dlouhou životnost. A vlastně tady ta posilovna, co se týče tady Hradce, se skládá celkem z 6 prvků. Máme tady klasické žebřiny, dá se říct něco, co známe z tělocvičny. Pak jsou tady náskočné špalky, co se týče stability, síly odrazu, balancu. Pak máme bradla, prakticky taky známe klasické z posilovny, jak jsou v přírodním stylu udělané. Kruhy na cvičení, které se dá měnit výška, dá se cvičit jak kdyby kliky na nohou, dá se posilovat ruce na tom. Pak žebřík na ručkování, zase na sílu a na pohyb, a lavice na sedlech. Práce začaly tady někdy v minulém týdnu, kdy si vlastně město připravilo povrchy a podklady. My jsme nastoupili včera jako firma, dělali jsme vykopové práce, dneska všechno se usadí, zabetonuje, ukotví a počítám, že začátkem příštího týdne by si město to mělo převzít zpátky do svojí režie a dodělat si povrchy tak, aby byla v tělocvičném užívání.